Přes 300 odborníků z celé České republiky se sešlo na Karlově náměstí v Praze. Pod záštitou magistrátu se tam konala konference o drogách a specifických skupinách. Hlavním tématem jsou specifické skupiny, protože v poslední době se ta problematika závislostí opravdu hodně rozšiřuje. My se začínáme starat o lidi nejenom ty klasické uživatele drog, ale v našem oboru jsou samozřejmě i lidé, kteří třeba mají problém se sociálními sítěmi. Jednou z nejrozšířenějších sociálních sítí je Facebook a počet jeho uživatelů neustále roste. V České republice ho využívá už přes 3,5 milionu lidí. Ta závislost se vždycky projevuje tím, že nám to přináší nějaké problémy do života. Ty sociální sítě spoustě lidí dělají problémy v zaměstnání, spoustě lidí dělají problémy doma. Kromě sociálních sítí se odborníci v rámci konference zabývali i tím, jak pomáhat drogově závislým. Z legálních drog jsou v České republice nejrozšířenější alkohol a cigarety. Z těch nelegálních drog je bez pochybu drogou číslo jedna Pervitin, ten nás zaměstnává. My se s nimi v těch léčebných i poradenských centrech setkáváme nejčastěji. Nejvíce drogově závislých lidí žije v Praze. Začít znovu jim pomáhají zdejší neziskové organizace. Na jejich provoz přispívá i pražský magistrát. Máme zřízenou vlastně protidrogovou komisi, jejíž jsem předsedou a vlastně každoročně se bavíme o tom, jak vlastně tu protidrogovou scénu vlastně držet na úzdě. Daří se nám to, každoročně zvyšujeme granty. V letošním roce magistrát vyčlenil pro neziskové organizace 50 milionů korun, tedy téměř o třetinu víc než loni. Natálie Forsterová, Televize Praha.